Zdar lidi, vítám vás u nového videa a neuběhl ani týden a máme tady další video recept. Dnes je to už něco trošičku víc profi, bych řekl, a ne každý si tohle podle mě udělá, ale je to recept na pražmu. Možná nám do toho trošku bude kručet myčka, protože teď se tam myje nádobí, ale mělo by to být tichý, takže uvidíme, snad nebudete nic říkat. Co budeme potřebovat? Jako přílohu jsem zvolil brambory, klasický nějaký červený brambory, prostě uvaříme si je a budou k tomu brambory. Dále použijeme 3 stroužky česneku, tady tu lajnu tymiánu, sůl, pepř, máslo, oliváč a jdeme na to. V gastronomii se začíná nejdříve s surovinama, které trvají nejdéle, takže si necháme, nebo oloupeme si brambory a necháme je uvařit. Brambory si nakrájíme, zvolte jakýkoliv způsob nakrájení. Dále pokračujeme rybou. Já jsem tedy zvolil pražmu z toho důvodu, že jsem na praxi v Alkronu, což je hotel, který se nachází na Praze 2 na Václavském náměstí, a absolvoval jsem už několik kurzů s Romanem Paulusem, jenom mu tam pomáhám vlastně, aby všichni hosté, kteří přišli na kurz, měli dostatek surovin a všeho. Za odměnu jsem dostal 2 pražmy, tak mi přišlo skvělý natočit recept. Začneme tím, že si ji vyfiletujeme, a to tím způsobem, že hřbetem vždy bude k nám. Potom si nahmatáme, kde má hlavu, tam ji seřízneme, tak aby jsme mohli proniknout k páteři. Nevím přesně, jak to mám vysvětlit, to filetování. Pokud máte zájem, tak mi určitě napište do komentářů nebo na Facebook, moje jméno už určitě znáte, jak se to má dělat, a já vám s tím poradím, nebo vám nějak najdu nějaký recept, kde se to dobře vysvětluje. Ta druhá strana ryby jde vždycky hůř, proto to chce větší obratnost a trošičku umění, abyste to zvládli vůbec nějak udělat. Rybu jsme si, myslím, překrásným způsobem vyfiletovali a teď je zapotřebí vyndat tady malé kostičky, na to použijte buď to pinzetu nebo nějaký kleštičky a očistit trošičku od tady toho, třeba od té kůže přebytečný. A tady bývají takový kostičky, které můžete i takhle tímhle způsobem seříznout a odstranit. Nyní je zapotřebí trošičku naříznout kůži rybám, protože oni se budou hodně prohybat. A tím, že si je nařízneme, tomu dost pomůžeme, aby se nám tolik neprohýbali na té pánvi. Osolíme a opepříme z každé strany. A po celou dobu hlídáme, jestli se nám nepřevařujou náhodou brambory. Brambory jsem si scedil, protože už jsou hotové a my můžeme jít opít ryby. Tak na pánvi si rozehřejeme kapičku olivového oleje. Počkáme, až se nám olej rozpálí, a vždy pokládáme rybu kůží dolů a neodvracíme ji moc často, jenom 2krát. A tím, že se nám takhle nafoukla, řekněme, teď to zaměřte se na to, jak se prohla, tak to je dobré znamení, že ryba je čerstvá. Teď ji na takovém středním plameně doděláme, přidáme česnek, aby se to krásně ovonilo, a bylinka až nakonec. Rybku jsme chvilku opíkali a teď se přesuneme ještě k ní dolů, aby jsme se podívali, v jaký části nebo v jaký chvíli se má obracet. Jakmile vidíme, že je téměř propečená a už tam jsou zbytky takového toho syrového masa, tak přidáme máslo. Rovnou i bylinky.
a rybky otočíme. A teď čekáme do finále zhruba takovou minutu a půl, než se nám dopeče. Ryba se nám krásně propekla a teď bychom si ji mohli naservírovat s těmi bramborami. Tak dáme brambory a na to ty 2 filátka. Dámy a pánové, já doufám, že jste si video užili, pokud ano, zanechte like a určitě použijte jakoukoliv jinou rybu a vyzkoušejte si to, protože to je fakt gastronomický zážitek. Pro další video, recepty a jiná videa klikněte tady buď na tu mou hlavu, tady, anebo na tyhle 2 videa. Mějte se krásně, děkuju, že mě podporujete a čau!